Závodu vás je to první místo, nebo? Jo, dobře. Viděl, jak se Jochen propadá a vlastně byl jsem volný, nemusel jsem nějak křičovat. Viděl jsem, jaký zajímavý pohled, viděl jsem, jak se zbavuju, takže prostě žádný problém s autem. Já jsem nedělal žádnou chvíli, bylo to docela problém. V té první zatáčce bylo to hodně ostrý, tak jak si čekal? Bylo, no, tak jako já jsem čekal, že mě hlavně se střelí ze zadu, což se povedlo. Já jsem čekal, že přijde později ta rána, ona přišla docela dost brzo, takže jsem měl ještě jako prostor na to tam nějak vybrat. Český závodník úřadující šampion Damien Vršecký! Mr. Kulapos, prezident takové komise FIA. Je to takový trošku babu, ale jsem rád, jako babu, že v pohodě. Jinak, když jsi hovořil před závody, že budeš útočit na vítězství, platí to i pro zbývající tři závody? Rozhodně. Thank you.
Auflatz 1 od first place, tedy vítězem tohoto závodu se stává německý jezdec Jochen Hahn. Prezident tračové komise FIA pro traky.
Evropa, přidat co, kde přichází, pan...